Začala jsem hrát badminton doma na zahradě, kde to moc jako badminton nevypadalo, ale přivedlo mě k tomu taťka a potom jsem začala hrát ve svém klubu, kde hraju doteď. Pocházím z Ostravy, ale hraju za klub TSS Sokol Klimkovice, kde se mi snaží udělat nejlepší podmínky a snaží se mi víc vstříc. Kdybych se mohla vrátit zpátky, určitě bych si badminton vybrala. Mám tady skvělé kamarády a dalo mi to hodně zkušeností do života. Badminton mi do života dal skvělé kamarády, cílevědomost a taky chuť vítězit.